Na Bazuči jsem našel vymaxovaný Petsimulator X účet. Má přes 30 hujů a triliony gumů. No a já jsem si tenhle účet koupil a teďka, no a tady ho mám. Stál mě 2000 korun, takže doufám, že se tenhle účet vyplatí. Prejže ho právě kvůli tomu, že už Petsimulator nehraje a že ten účet chce prodat a že si udělá novej. Takže tohle je ten skin. No ale všechny z nás určitě zajímá, co tenhle účet má v Petsimulatoru. Tenhle účet má maximální počet gemů, má 9,999 trilionů gemů. What? Takže už teďka si myslím, že to je extrémní profit, protože těch 10 trilionů gemů je extrémně moc. To jsou hujové, co má. Má teda 30 hujů. A zajímavé, co má všechno odemčený za světy. Vypadá to, že má odemčený všechny světy, ale ta nemá z nějakého důvodu odemčený portály, což teda nechápu. Ale jo, můžeme se třeba teleportovat teda všude, což je teda taky výhoda, že všechno má. A zatím je tenhle ten účet fakt mega dobrý. Jo, nejsilnější opět, co má je tady San Angelus s 83 kvintilionovými gemama, to není vůbec špatný. No a ještě by mě teda zajímalo, co všechno má za skiny v Robloxu, protože tak tady ten Roblox nevypadá špatně. Má tady běhání bíků na čepici, tak to nevím, co znamená běhání bíků, ale skin jako hezký. Má koupený ještě něco jiného. Mám pocit, že má jenom základní věci, až tady je nějaký esko. What? OK, tak to je teda dost divný, ale nevadí. To nevadí, že tady nic nemá, ale teďka zavoláme mým kamarádu Lukomovi a půjdeme ho vytrolit. Čau. No, čau. Hele, já jsem si založil nový účet a chtěl jsem ti ukázat, jak jsem se jenom za 2 hodiny posunul. OK. Proč jsi založil nový účet, ale dobře, no. Já jsem si chtěl udělat takový jako vedlejší účet, aby mě, chápeš, neutrolovali fanoušci a tak. A chvilku jsem na něm hrál, tak jsem chtěl ukázat, co mám za nový pety. Jo, jasný, dobře, takže mám se na tebe připojit. Jo, pojď se na mě připojit, já ti pošlu friend request. Máš tam friend request na ten můj účet, takže na ten můj nový, jmenuje se to Bux. Ten účet se jmenuje Buxy1. Okay, Buxy1, to je hodně random, ok, ale už jdu. Tak čekám na tebe, než se připojíš. No a teďka, až se připojí, tak mu řeknu, že jsem na tomhle účtu hrál jenom 2 hodiny. A ukážu mu, co všechno se mi za tu dobu podařilo získat. A protože Lukom už to hraje několik měsíců, tak mi začne podle mě extrémně závidět. Hej, jo, už jsi tady. Čau. Kde seš? Tady, já jsem ten Buxy. To seš ty? Jasný. Počkej, kde jsi to vzal, tady ty huge všechny? Já jsem to hrál teďka třeba 2 hodky poslední. Jsem šetřil, grindil. Jo, 2 hodky jsi to hrál. No, jo. Jak dlouho to hraješ, prosím tě? Nevím, tak třeba měsíc takový. A kolik máš za tu dobu hujů? Hele, teďka jsem pár rozdal, ale teďka mám jednoho. Jednoho hujů, kam? Tak ty jsi největší noob, co jsem v životě viděl. Víš co, ty jsi podle mě ještě horší než ta ryba, co máš nad hlavou. Ale moc jako tady na mě reflexy, víš co bych dal, půjdeme si dát jít pet a schválně kdo to hodí dál, jo? Takhle se ukáže, kdo je ten nejlepší. OK, já už tam asi letím. See you. No tak hele, hodně štěstí, jo, tady s tím jít pet. Z tady equipnu svoje nejlepší pety. Hodně štěstí, na 3 hodiny, aby jsme věděli, kdo je lepší. 1, 2, 3. Oho, ty jsi takový noob. Kde jsi? To není možný, že jsem tak špatný. Já mám dost lepší pety. Dostal 5 kol a já jsem dal tak 1/4 jednoho. Hej, tak ty jsi mega špatný. Kamo, nesměj se mi, já mám mnohem víc hujů, jo, takže já jsem tady ten, kde je lepší. Jo, víš to, tady tohle se nepočítalo. Dáme nějaký jiný závod. Pojď zpátky na spawn. Lukome, víš co, abychom se poměřili, kde je tady lepší. Tak, kdo první prodá hujů, tak vyhrál. Jo, takhle, hej, tak ty nevíš, kým se zahráváš, mám obchodníka v krvi. Já nechci prodělávat, já tohle účtu, takže já to tady dám za 110 bilionů, ale víš co, je to nejsmutnější, že tím, jak mám maximální počet gemů, tak mi to stejně nepřečte. Takže já stejně prostě nic nedostanu z toho hujů. A tak to by to může být asi plně jedno. Tak jdu vystavit toho mýho jediného huge. Za kolik ho prodáváš, prosím tě, jako jakýho? Prodávám huge Hellrocka, hele, hodím ho tam tak jako za 80 bilionů, lehce pod cenou, ať se to prodá. Co? OK, tak víš to, já mám za 90 bilionů. Já chci, já to chci prodat první. Já to ještě napíšu do chatu. Huge levně. Já mám levnějšího. Pojďte si někdo koupit za 90 bilionů. Jo, kámo, už si někdo koupil, let's go. Ne, ach, já jsem zase prohrál. Víš co, Lukome, já ti něco musím říct. Tenhle účet, já jsem ho reálně nenagrandil za 2 hodiny, já jsem si ho koupil na Bazoši za 2000 a teďka jsem se tě chtěl akorát vysmát. Už si mě přesně něco takového jsem čekal, že jsi to nenahrál hele za 2 hodiny, já jsem ti nevěřil. Víš co, radši už běž, já jdu radši trolit nějaký lidi tady v Trading Plaze, tak už radši běž. Okej, čau. Čau. Jako další věc, tak budeme trolit random lidi v Trading Plaze, se mi nikomu nepodařilo najít, takže jsem tady našel nějakého TNT Menta a napíše mu, ahoj, jsem Real Pockets. Free pet, prosím. Hej, odpovídej mě. Už hraju z novýho účtu. On napsal ok. Když mi dáš peta, budeš ve videu. To mě zajímá, jestli je to hezky, že to jak to kámo, dáš mi peta. Napsal ok, koupil jsem si účet vymaxovaný. Dáme tady tomuhle TNT Mentovi trade a uvidíme, jestli budeme věřit, že jsem na novým účtu, který jsem si koupil teda s maximálním počtem gemů. Dáme Festive Alpha. Asi OK. OK, on mi asi fakt věří, že jsem reálnej pocket, což je teda celkem insane.
A Eurek napíšu, budeš ve videu. Skvěle, co mi to napíše. Ok, ok, tak ta, on tomu fakt věří, to si dáš srandu. Jako když máme rohlík máslo, tak dáme tady rohlík máslo trade. Kromě si mi Doodle Elephanta z 25 trilionů, ale počkej, napíšem jim. Jsem real pockets. Hraju na vedlejším účtu. Ok. Ok, já nevím, proč mi všichni straight up věří najednou. Máš offer? Na co mi nevím. Že nemyslím tady Doodle Elephanta, víte co, já dám 100 milionů gemů, protože si myslím, že to si to zaslouží. Víte co, mám ještě lepší nápad, co ještě lepší než 100 milionů gemů. Taky dáme tady tohle peta. Napíšu, vyměním. No co, ok. Ok, tak tohle je nejhorší trade v životě, San Angelus, který, když by se Dark metrnul, tak bude mít extrémně vysoký power. Ale my se taky vyměníme za Doodle Elephanta. Ne! Aho, to bolí. Napíšu, jsem real pockets, že jo? Ale teďka jsem jí podplatil, takže určitě řekneš, že jsem real pockets. Jenom díky tomu, že jsem jí prostě za to zaplatil. Jo, kámo, what? Jak tomuhle někdo sakra může věřit? Já to fakt nechápu, jak je tak lehký někoho přesvědčit, protože jsem real. Jo, díky. Napíšu, nemáš zač. Já nevím, prostě proč mě všichni věří najednou, tak já jsem asi blázen. Víte co, rozhodl jsem se, že tady tenhle účet vrátím zpátky tomu, od toho jsem to koupil, ale ještě předtím ho vytrolíme s tím, že z jeho postavičky uděláme jako extrémně cringe postavičku. Takže sundáme z něj úplně všechno a uděláme z něj úplně jinou postavičku. No a sundal jsem z toho skinu všechno oblečení a můžeme ho teďka úplně předělat. Začneme si od obličeje, kde bych mu chtěl dát tady tenhle postižený obličej, nebo co to je za obličej, proč je tak sus? Je nejvíc sus obličej, co jsem kdy viděl, a to jedno oko jde úplně jinak než to druhý. Tohle je prostě větší, tohle je menší. Prostě WTF. A co má s tím obočím? Jedno je menší, druhý je větší. To je úplně ideální, to přesně to chceme. Jako dalšímu dáme takovýhle růžový vlasy, jo. To není možné, aby prostě neměl růžový vlasy, když je blázen. Jo, už teďka vypadá hodně sus. Jako další, že bychom mohli změnit barvu kůže. Já chci, aby vypadala jako Shrek, takže bude zelená. Jo, další, čtvrtá hlava, to je jasný, musí mít čtvrtou hlavu. Tak teď je čas na oblečení, na toho se těším ze všeho nejvíc. Dáme mu šaty a podle mě, když zjistí tenhle hráč, o kterého to kupuju, že to předělal na nějakou postiženou šrekyni, tak se z toho podle mě úplně zblází. Ok, dáme jenom jednu botu, která má nějak z nějakého důvodu nejvíc rozmáčklou na té noze, co je vůbec možný, a druhou botu mít ani nebude. Na tričko, my dáme tady tohle z toho I love cats, že jako miluje kočky a je prostě nejvíc goofy, co to vůbec jde. A dáme mu na hlavu ještě tady tohle, takže teďka vypadá, že je fakt naprosto postižený a má zabugovaných tak tři čepice v hlavě. No a teďka už jsme se připravili tady za Baxim 2, který je asi ten jeho nový účet, on si mě přidal do friendů totiž. Tady ten účet totiž už byl ve friendech tady s tímhle účtem, když jsem si ho koupil. No a uvidíme, co řekne na moji novou vizáž. Takže napíšu mu díky, že jsi mi prodal tento účet. Není zač, ale co to sakra je? O čem to mluvíš? Co jsi udělal s tím skinem? To vypadá jak moje babička. Co? Někdo, jak takhle může vypadat jeho babička? Jako jestli má jeho babička růžový vlasy, tak fakt nechápu. Nejhnusnější skin. Mně se líbí. No a napadlo mě další věc, že se do jeho banky dáme všechny ty huge. A on na repu uvidí, že žádný nemám, takže budu dělat, jakože jsem všechny daroval. Jdeme mu dát trade s nula repem. Ahoj, nemáš huge apples? Ne, nemám, já už to nehraju. Všech na tom účtu by jich mělo být hodně. Tak teď mu napíšem. Já jsem je všechny rozdal. Chtěl jsem být milý. Co vole? Sakra, nemluv prostě, to nemyslíš vážně. To jsem dělal 2 roky ten účet. Kámo, tolik času. Upřímně, tenhle účet je z roku 2023, takže já nevím upřímně, o čem mluví. Takže mu napíšeme, ten účet si vytvořil tento rok. Musel jsem si kvůli tomu brát máminu kreditku. A jo, tak už víme, z čeho ty všechny huge má. Tak to srip, co on to lívnul? Ok, tak víte, tohle jsme trošku přehnali, takže já půjdu zpátky do té banky, vytáhnu ty pety ven a zkusíme mu tenhle účet vrátit a uvidíme, co na to řekne, až zjistí, že ty huge reálně mám. Dělal jsem si srandu. Já ten účet chtěl akorát na video, ale vrátím ti to zpátky. Můžeš si nechat love. Takže ty 2000, za který jsem si to koupil, si taky můžu nechat. Takže doufám, že na mě nebude naštvaný. Super. Ti hugeové jsou stejně pryč. Takže ten účet je k ničemu. Tak on si myslí, že jsem ty huge fakt někomu rozdal, ale já mu napíšu, že dělal jsem si srandu. Ti hugeové jsou bance. Tady máš účet zpátky. Tady mu napíšu údaje nový přihlašovací, který jsem si změnil. Heslo tohle, jméno znáš. Fakt, tak to mega díky. Jestli to je pravda, tak si nejlepší. Takže takhle vypadá vymaxovaný účet v Robloxu. Dávejte odběr pro více takových videí a my se uvidíme zase v dalším videu. Čau.